Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj, a my vás vítáme u dalšího pokračování z Robloxu a dneska budeme muset trošku spolupracovat a zahrajeme si. Pojedeme na kánoji, jo? Pojedeme prostě na kánoji. Máme si double kajak, nebo jednoduchý kajak. Pojedeme asi ve dvou. To asi Báru tady asi přetrhnou. Tak jdeme na to. Já jdu dopředu. Tak jo. Hej, ona hned potopí kajak. Hej, pane, to co děláte? Haló? Tak, můj bože, co to bylo? Nemám si vzít tohle pádlo, nebo co to... Možná jsme se mohli podívat na tutoriál, ale jo, lidi, by to dáme i bez tutoriálu. No to no. Tak... Když tam teda nasedneme. Když tam projdu. Já mám asi těžký to kladivo, nebo já? Tohle je fakt dobře. Dobrý, jsem v pohodě. Já jedu takhle, já pojedu opačně, budu pádlovat. A je to. Musíš pomalu. Ne, já nemusím vůbec pomalu. Musíš pomalinku do toho na... Tak asi nesmíme skákat znova. Dobrý lidi znova. Ale to je jediný. Takový klodní, co už nám tady prostě uplu. To je jediný. Dobrý, musíš tam mé vlejst. Ale já jsem chtěl být vzadu. Dobrý. Dobrý lidi, už nevadí, jedeme. Proč jsme se nevzali ten draft? Dělej pádlu, Baruno. Pádlu. Baruno, pádlu. Uá, pomoc! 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 My jsme se asi měli tady, co to je? Checkpointy, my jsme to tam asi nikdy nedostali, žádný checkpoint. Co jsme to... Tady pod mapou, tady pádlu normálně. No nic, sedí teď dopředu. Já se jdu dozadu. Neskač! Jak to, že ona tam může skočit a já tam můžu? Tak jedem. To nejde, musíš taky pádlovat. Jo, ty na to musíš kliknout. Na co? Na to pádlo? Jo, to musíš při tom klikat, jako držet myš. Ne, nepadluj na to. No teď já musím zatáčet, ej, protože já ty vepředu. No tak počkej. Kam mám klikat? Já musím... nemáš klikat, jenom drž myš a pádluj. A teď já zatáčím. Kam to pádluj? Dobrý, já musím točit. Ty děláš plyn, jasně, a já točím. Okej? Okay. Co? Dělej pádlu a nekecej. Tak co? Prostě já to tady jenom točím, tu, pěkně jsme to rozhulili. Okej, okay, okej. Okay. Dobrý, nevadí, točíme. O, nevadí, v klidu, nevadí. Nevadí, nic se neděje. Pádlu jen, nekyte. Bakať nespadnem do propastí. Já to tak možná spadnem. Jak, či, na co klikáš? Ne, já jenom držím myš. Já jsem si sundal pádlo. Drž myš jenom. Dobře. Drž myš a hýbej s myší. Ježiši, krásu, moje ruka je úplně magicky dlouhá, tref se do těch branek. Já se netrefím do branek. Ale já budu zatáčet asi jednou. Tak dobrý, už jsme tady dobrý. Tak, kam máme jec? Teď jsme to rozhulili. Tak dobrý, jedem. Teď jdu. Už jedem. Nebo? Jo. Oh, nebo já to vyrovnám. Dobrý, dobrý. Já to vyrovnám. Ček, dělej Báro, ať tady nespadnem, tyjo. Checkpoint, spadnou před checkpointem, jako nechceš prostě. OK, už tady nejsou zvuky, by mě zajímalo, tady jsme ve, že... Ale tady už jsou zvuky. Jo. Kdyby to pustilo nějaký zvuk, protože jsme to asi rozhulili. Tak pádluji na jedné straně a budu pádlovat na druhé straně. Tak jo, musím ukážet. Co děláš? Kam to je na dobrý? Nevodí, tady jsou zátary, jsem naštěstí, takže nic se nám hloupýho nestalo. OK. Tak to tady vememe nám úplně na slide. Ne, to nemůžeš pádlovat, jenom zastavíš. Tyjo, tady musíme vypádlovat, jako, ej, co to je? To nevadí. Nevadí. Ej, ne, nevadí, tady jsou zátara, co tady fakt. Se nám nic nemůže stát, dáme jsme jenom mohli padnout. Okay. Dobrý, teďka to bude těžký, teď to bude muset fakt jako rozhulit pořád. Padluj na pravo, já budu padlovat na levo. Ok. To zní jako plán lidi. Kam to padluje? Dělej, flex slide. Nesmíme se moc zatočit. To nejde. Takže padluješ pomalejš než já. Jsme zaseklí přídí o ten kokotský malinkatý kruh. Dobrý. Já, nice. Bacha, ať nespadnem. V klidu točíme. Dobrý. Pádluj. Jsme v pohodě. No, musíš pádlovat. Jsme v pohodě. Ježíš, s tebou být na vodě, to je taky. Jelej, pádluj. Pořádně to rozhul. Jo, dobrý. Jelej, musíme rychlostí pádlovat do kopce. Nice. Už úplně. Nevadí, to vyjde. To... Nevadí, to vyjde. To obtočíme. Tak nic. Tak, a jdeme dál. Dobrý, naštěstí tady byl zátaras. Couvej, tak to vycouvej, tak vycouvej. Ty opačnej rejt a dopředu, dobrý, už jedem. Dobrý, už. OK. A na druhou stranu. Báro, ježiš, nikdy nejezděte z Báru. Tak to odsouváme, baka je tam díra. Báro, couvej. Já couvám.
Tak, no, dobrý, a teďka dopředu. Mám natáženo, jo, tak dobrý, dopředu. Pozor, pozor, stop, stop, stop. Dělej, je, nekybicuj. Checkpoint, nice. Jebím, to dále. Pojedeme z kopce. Tak, zatáčíme. Co děláš? Tady státá na světu, pohodě. Tak, super. Dobrý. Teďka to tady musíme... Opa, teď nepádlu, jenom si jedem. Okay. Nechci takhle, aby zbrzdil. Dobrý. Ne, nechci brzdit, pak zbytečně musíme pádlovat. Musíme se otočit. Pozor, pozor! Nevadí. Báro, nepádluj. Dobrý. Popojedem po záru. Nech to, nech to. Nech to. Nech to, to si jedem. Nepádluj hlavně, ona nás to otočí. Tyjo, to byla šlajsna jak... Stop. Dobrý. To byla šlajsna jak nic. Táto, kam zajedeš? Ne, táto, stop. Ne. Nespadnem, vyjedem do díry přijde. Dobrý. No. Oh, jedem. Yeah. Nic. Ty krásno. Ne, my se nechceme, my jsme se... Dobrý, jsme v podě. Ty jo, brzděte. Wow. Dobrý. Super klenčic, kam teď? No my jsme dojeli. Teď konec lidi, že jo? Jo, ale my jsme teď... Neutop... A, pomoc. Dělej, plavte pro Máru, co máme? Může to být se mít dítě. Co děláš, sedni si. Proč děláš kokotiny na to? Dík kokotiny si tady jede. Ale tady jsme přijeli, musíme nějak vystoupit. Proč tady, co máme udělat? Cíl? Počkej, tady nějaký prapor. Tady na mě koukej, tady věc. Kam? Tady. Jo, počkej, to není konec, jo? Aha, myslím, že jsme byli na konci. Já nemůžu vypnout tenhle ten nesmysl. Můžeme otáčet. Dobrý. Dobrý, a to tady, nech to, jenom si jedem. Nice, jsme na pohodu. Nech to a padluj. Zaber. Co děláš, Báro? Jenom rovně. Tak, musíš střídej. Tak. Střídej. Proč ten to game? Střídej. Tak, okej, okay, zatáčíme. Slow, pomalu, jo? Tyjo, to bude šus jak blázen. Jdeme trošku dozadu. Tak, a jedem. Teď jsme úplně nasměrovaný a tamhle to musíme pak zatočit. To já tam dám, ty nepádluj. Tak já budu jenom držet. Nepádluj, nech to takhle. To zatočíme jak nic. Už si nevidím. Dobrý, dobrý, myslím, že to je větší sešiv. Co tady, můžeme si dojít něco koupit? No. Tam bylo udělat, když si máme jít něco koupit. Proč nám jdeme plavat? Nevím, proč se hned dopíme. Stop. Ne? Nevadí, nepanikář, jedeme dobře, musíme to tady rozvolit zase. Dělej, pádluj pořádně, pádluj, to vyjedeme. Stop. Pojď. Point! Kde to jsme? My jsme na pláži. Ne, my jsme na začátku. Nejsme na začátku, jsme tady, kde jsme skončili. Jo, ale... Tak jo lidi, to by bylo pro tenhle ten první díl všechno. Když budete chtít, aby jsme s Bárou jeli zase dál, tak určitě tam dejte nějaký 200 lajčíků a my pojedeme dál a uvidíme si tu loď a celou řeku doplujeme, no? Kolik nás tady chybí? Jo, ještě docela hodně stagey. Ale hodně. Tak jo, lidi, moc díky, mějte se krásně. A mějte se krásně. Ahoj! Jsou v Buzaudobus.